Jako první začínáme fitčekem. Je 5 ráno a dneska jdeme do Prahy. Ve vlaku produktivita. Jak se těšíš, Veru? Hodně, jdu snad kafe. Byli jsme ve skvělé kavárně. Kamenečky, teď. Samozřejmě jsme i pracovali a mluvili jsme teda s úžasnýma lidma. Trošku jsme i trpěli. Veru, jak jsi šťastná, že můžeš dýchat. No, maximálně, v životě se mi nedýchalo. A večer jsme jeli 4 hodiny domů.